Ahoj, tady je Petr z Bajdlu.cz a v tomto videu se podíváme, jak provádět hromadnou úpravu dat za pomocí nástrojů exportu a importu. Veškeré údaje týkající se zejména jednotek a uživatelů lze jednoduchým způsobem měnit. Po kliknutí na tlačítko Upravit u konkrétního řádku tabulky můžete potřebné hodnoty změnit ve formuláři. Může však nastat situace, kdy budete potřebovat změnit najednou větší množství údajů u velkého množství uživatelů, respektive jednotek. V takovém případě bude jednodušší a podstatně rychlejší využít funkcionality importu a exportu. Velmi dobrým příkladem, kdy tuto funkcionalitu využijete, je nastavení e-mailových adres jednotlivých uživatelů. Jelikož e-mailové adresy nejsou součástí dat, které lze získat z katastru nemovitostí, je jejich zadání do aplikace na vaší zodpovědnosti. Pojďme se nyní podívat, jakým způsobem lze takovou hromadnou úpravu dat udělat. V hlavní nabídce klikneme na položku Import a Export a následně vybereme položku Export. Jelikož v našem příkladu chceme měnit e-mailové adresy uživatelů, zvolíme na stránce volbu Export uživatelů. Zobrazí se tabulka se všemi údaji o jednotlivých uživatelích. Po kliknutí na tlačítko Export se k vám do zařízení stáhne soubor, který lze otevřít a upravovat v libovolném tabulkovém procesoru, jako je například Excel. V tomto souboru následně můžete změnit všechny údaje, které potřebujete. Pouze sloupeček ID zanechte beze změny, podle něj se pak bude řídit samotná změna dat v aplikaci Bajdlu.cz. Pokud máte všechny potřebné údaje změněné, soubor uložte. Nyní se vrátíme do aplikace Bajdlu.cz, kde klikneme na položku Import a na následující stránce vybereme položku Import uživatelů. Ve formuláři vyberte soubor, který jste právě upravovali a nahrajte ho kliknutím na tlačítko Nahrát soubor. V dalším kroku je třeba namapovat jednotlivé datové atributy na správné sloupečky v tabulce. V tomto případě to bude velice snadné, jednoduše nastavíme datové atributy přesně podle prvního řádku v tabulce. Nyní je ještě potřeba odstranit první řádek v tabulce, jelikož nechceme, aby byl součástí importu. Pokud na tento krok zapomenete a kliknete na tlačítko Pokračovat vpravo pod tabulkou, zobrazí se chybové hlášení, které vás na odstranění upozorní. Provedeme tedy odstranění řádku kliknutím na ikonku Odstranit v levé části řádku a tuto volbu potvrdíme. Nyní již bude možné pokračovat do dalšího kroku. V posledním kroku importu můžete vidět, které řádky tabulky se změnily, jaké byly původní hodnoty a jaké jsou hodnoty nové. Veškerou změnu údajů potvrdíme kliknutím na tlačítko Importovat vpravo pod tabulkou. Jak můžete vidět, došlo ke změně všech údajů, které jsme upravovali. Na stejném principu lze dělat i hromadnou úpravu dat pro jednotky, případně pro přiřazené uživatele k jednotkám. To je ode mě pro tuto chvíli vše, děkuji za pozornost.